Málo kdo ví, že neodmyslitelnou součástí botanické zahrady je také vinice svaté Kláry. Ta je svou rozlohou 3,5 hektaru jednou z největších na území naší metropole a najdete tu přes 120 odrůd vinné révy. Vinice je tady zhruba od 13. století, kdy tady byla vinice, potom ale se vinice změnila na sady, na zeleninovou zahradu a opět na sady a teprve od roku 1953 je z ní opět vinice. Zrovna stojíme mezi jedním z nejstarších keřů, které na vinici byly vysazeny jako první. Je to odrůda Modrý Portugal a ty keře mají přes 60 let. Součástí vinice je i vinařská stezka, kde si návštěvníci mohou projít celý vinohrad. To uvidí, jak se réva pěstuje, jak se o ní celý rok staráme. Může si to sám přečíst i ochranu rostlin a těch 120 odrůd jsou tady popsány na cedulkách, takže si to v klidu můžete sám projít. Je tady přes 50 odrůd stolních a 50 moštových pouze na ukázku, samozřejmě po třech keřích třeba. A potom je tady 10 odrůd hlavních, z kterých zpracováváme víno. Vinice svaté Kláry je pyšná zejména na odrůdu rulandské modré, ale také na sklípek, kde se hrozny zpracovávají. V dřívějších dobách se hrozny zpracovávaly na protějším Trojském zámku, ale bohužel poté na vinici už vlastně k vinici Trojský zámek nepatří, takže jsme museli vozit hrozny na školní zemědělský statek do Mělníka, což je zhruba 30 km a hrozny dostávaly zabrat, takže to nebylo úplně ideální, ale naštěstí v neštěstí nám tady spadl kus svahu za námi v roce 2006 a díky tomu se udělali dvě opěrné zdi, které vlastně mají klembu a teda 2-3 roky nám trvalo, než jsme vlastně změnili ten proces v to, že to mohl být jako sklep na zpracování a výrobu vína. Ročně se sklidí 20 až 25 tun hroznů, ze kterých se vyrobí až 20 000 půllitrových lahví. Ty si můžete zakoupit pouze ve Vinařském domku Pražské botanické zahrady. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.